Výborně, super. A makej, to je ono. Vatenovice na start požárního útoku. Pojď Marku. Rozhoduje? Ne. To co? Pojď, Kájo, pojď. Makej, pojď. Výborně, pojď, Šikulka. Tak, Kajko, pojď. Výborně. Perfektní. Bečala mi. Pohodě, Šikulka. Pojď, Sašo, to je ono, pojď až do konce. Sami kluci.
kamerem pěkně. Výborně. A teď makej, to je ono! Pojď, pojď, pojď! Bravo, bok. Ještě si smotor, hodíte! A po Petrovou hrubá vrtka. Obejdi to!